Pozor, jedeme, nožky! A druhá! A jedeme dál! A teď kouká na nožky, nemám žádné ponožky. Rovně, a teď kouká na nožky, kde jsou všechny ponožky. Kde jsou, kde pasou? A pozor, nožky, a... Kde jsou, kde pasou? Kde jsou, kde pasou? A ještě, co? Super! Vytřepat nožky! Vytřepat nožky!